Vlachovi, znovu Holík, Kosařík, Kříčka, Žižka, který chodí bojovat přes branku a teď vybojoval faul v rohu, takže Zlín bude hrát 5-3, pokud ještě nedokáže využít tuhle výhodu, protože Korejs navíc zlomil hokejku, takže teď je to 6-4, ale Korejs bez hole. Říčka, také proto Zlínští neodevzdali puk, protože je to snad ještě výhodnější než 5-3. Vlachová střela. Ale Vlach tak trochu v nouzi míří do vlastní branky a je to 5-1 pro brněnskou Kometu, tak tohle je... To člověk nevymyslí, nenapíše ne. A opravdu, co se může stát a jak se říká na po, i záchod spadne. Teď se podívejte na to, jak namířil přes celé hřiště, naprosto neomylně na střed branky. On se ani nedíval, chtěl hrát na beka, na modrou čáru, tam v tu chvíli nikdo nebyl a tady to ještě jednou můžeme vidět, že to hrál na modrou čáru. Na beka. Možná se do toho připletla i ta zlomená hokejka, ale Roman Vlach trefil přesně střed vlastní brány a tenhle gol. To bude hodně zajímavé ještě. Narazení. Vlastně bude autor gólu. No, kdo se dotkl poslední z hráčů Brna puku, to bychom museli hledat hodně zpátky, protože... Tam byl golman, podle mě. Tam možná Čiliak, ano. Ano, Čiliak to vlastně vyrazil ráno. No, ale ten se nepíše, píše se jenom jeden a to bude ten, kdo se dotkl. Čiliak se píše. Čiliak dá gol. Čiliak gol. Dá gol. Takže Marek Čiliak se také zapisuje do historie Tipsport Extraligy, protože další brankář, který dokázal střelit branku. Ale no, v podstatě. Přestože ani v jeho případě to tedy nebyla přímá rána, tak pořád se čeká na toho, kdo namíří přes celé hřiště. Ale už je druhý golman, který dal gol. Čas 39.20. Tak pojďme, jo. Teď je i přes tu masku vidět, jak se Čiliak usmívá, protože tohle bude tady vidíme poslední jeho, zátěž, tohle je jeho poslední přesně. Zákrok, ano. Já ho hodím. Ne. Čas 39.20. Vyloučen hráč Komety. Hokej je krásný. Přináší i nádherné momenty a kuriozní momenty. Ne, to byla to přesilovka 6-3,5 hráče. A tady vidíme, že v podstatě sami si dali vlastního góla a ještě hrajou přesilovku ve třech, ale... Tady je jasný zákrok Kempného na Žižku. O tom nemůžeme vytvářet žádnou polemiku. Ale místo toho, aby Zlín využil svoji přesilovku, v tu chvíli Zlínští velmi logicky nevrátili puk, protože viděli, že jeden z hráčů nemá hokejku, zkusili to 6 proti, jak si říkal.